Čau lidi, vás tady vítám u mého dalšího videa, no a tentokrát je to opět ze hry, bože, ze hry Modern Mystery 2 na Roblox opět, tak jelikož já prostě nevím, co mám přijde natáčet, protože nic se mi přijde nechce a Modern Mystery prostě taková klasika, jak opět budu natáčet, jak víte, mohli jste se všimnout, že už mám že mám 625 levelů. OK, to je super. Další věc, změna je to, že nejspíš je tady malá, nebo myslím si, že možný je to, že tady vlastně nefungují ty křídla, ten hitbox, ty křídla nemají hitbox, což teda doufám, protože já to teda zkusím dneska, zkusíme, jak je všemu, dnešní video bych rád udělal jako, ty vole, nech toho kámo se mě mohl, jako speciál za 20 obratelů. Pro mě je to jakože celkově velký číslo, no a jenom bych tak rád upozornil, že za, no to se mi upřímně nechce, ale že za, dejme tomu, dáme jako vyšší laťku, protože to je, pro mě to bude nepříjemné, no, když nebude nepříjemné, ale no dáme nějakou blbost totální za více odbratu, dejme tomu, že za 30 odběratelů, no to by myslím stačit, protože pro mě to je až dost. Si koupím kompletní skin nějaký ženský a budu v tom tady natočit tady z toho dvě videa z Robloxu. A prostě v tom skinu prostě brutal, jako jednoduše budu mít skin ženský. Což jako proč ne, bude to příjemná změna, vždycky jsem si chtěl vyzkoušet, jak by to bylo ženská. Samozřejmě jakože nejsem nějaký úchyl nebo něco, ale zkrátka to znáte. Jinak, samozřejmě napište mi do komentářů, co byste chtěli ještě, abych točil. Protože já opravdu nevím, prostě Modern Mystery klasika, dokud prostě najdu nějakou dobrou hru, tak budu to točit, no. Každopádně všiml jsem si, že nemá ani cenu podle mě točit nějaký jiný blbosti, protože to zkrátka Roblox má u mě největší popularitu, takže proč ne, že jo? Když to máte rádi, tak proč bych to netočil. A ty ten idiot, do mě bude kopat ještě. Takže, no. Jinak doufám, tam nejdu, jako já nejdu nikam. Prostě ty křídla mě strašně prozrazujou. Jakože jsou prostě obrovský, prostě gigantický. A jakože brutus. Já prostě nic ani přes ní potom nevidím takhle. A já všem, když budu takhle stát za nějakým rohem, tak musím stát až tady, aby mi vůbec neviděli ty moje křídílka. Teda doufám jako, že nemají hitbox, ty tyhle. OK, každopádně, no tak tam har. Jinak dneska, teď nevím kolik mám peněz, dneska bychom si, nebo v jednom z těch videů bychom si mohli otevřít opět další rare box, protože, no. Koukneme na to. No. No, i když, no mohl bych si koupit skateheadky. A víte co, uděláme si takovou menší, no, nechci říkat soutěž, protože to bude opravdu brutální. Všimli jste, že mám spoustu knifeů, nebo aspoň z různých prostě zbraní, které já nepoužívám prostě jednoduše. A proto se tady budem prostě cokoliv udělat, protože vím, že chcípnu, ale tady, jo, mrtvol, není to ten Dodgeman, takže v klidu. Ale rád bych teda dopověděl. Uděláme si takovou menší soutěž o, no, klidně rád bych i osíraň, že jde o to, že, no, nechce se mi osírat, protože to gadli, osplash, uděláme si takovou menší soutěž o splash, jednoduše je to sakra, proč mám tolik metalu, já ten metal nechci, ještě spoustu věcí z Vánoc, tak jo, mohli bychom si udělat takovou menší, no, takovou menší soutěžíčku, o splash nebo o mold nebo speedrun nebo víte co, kašlete na to, víte co, já nevím co bych tady vykecal, zkrátka můžu se soustředit na hru, protože já opravdu jsem camper a v poslední době prostě se nudím a mám plno prostě blbostí a blablabla, já nevím co říkat, pane bože, já mu umlám jenom, aby to video nebylo prázdný, potom se strašně přehrekávám a já prostě zkrátka nevím co říkat, úplně prostě tady vypouštím Firefly, ok, jinak mám pro vás, ještě abych to teda dopověděl, už jsem se udechal. Mám pro vás taky novou hru, to jsem neřekl, ale novou hru, která by vás mohla bavit, natočím z toho možná jedno, dvě videa, uvidíme podle sledovanosti, jmenuje se Broken Bones, dáme dvojku, nebo možná trojku, já nevím, ale rozhodně Broken Bones budu natáčet, jakož jsem na to přišel před několika dní, díky sakra, co to bylo,
díky pár netknutým jídlom, ale sakra, co to kecám furt! Počkej to? Já jsem si myslel, že to bude kdokoliv, hlavně to nebude Dutchman. Jenže očině Dutchman to byl. Dutch, nebo omlouvám se za výslovno Dutch, ale prostě Dutch je největší svině a jakmile prostě kdokoliv se mě bude chtít friendout na Roblox nebo kdekoliv a bude mít jedinou věc s Dutchkou. Banuju, reportuju celý Roblox vůbec, protože takový shit, jako upřímně takový shit prostě to... To ani nechápu vůbec, jak na to může být Roblox kapacitu. Takovou drzost. Roses are red. Nechmelo, že jsem všimnul krásného jména Dutchmana, krásné jméno, Dutchmanová kamaráda, nějakého sněhuláka, či co to je, co já vím. Jménem, hashtag. Jop, je to tady ten týpek, tady to, který ho nesnáším. Jop, typu, že to, no, když zkusíme. Zkusíme, mám ty křídla, jestli mi usekne. Pojďme usekni. Já potřeba, aby mě usek. Já potřeba, aby mi katnul ty wingy. Jop, dobrý, možná mají šance. Jop, rozhodně mají šance. Tak jo. Já typu, že... Aspoň doufám, že to nebu, že ty křídla prostě nebudou mít ten hitbox, může je samozřejmě používat. A on má sov, děláš si srandu? On má sov, sav, sav má. Což jsem nekoukal, že je sav, ale že to nějaký intergalaktický najp. No a ty na mě nemluv hashtag, když ani neumíš mluvit. Ty na mě nemluv taky hashtag, já neskončuji větu jménem coin. Tak, a varuji, jestli bude hospital. Ne, ono má bude new made hospital, prostě. Znova, prostě vytvořená hospital a všichni jsou z toho úplně mrdlí, prostě. Já mám dost, no. Jinak taky, taky kdokoliv prostě, kdo má molten knife, protože k tý molten gunny by jsem hodil i molten knife, tak kdokoliv to má, tak já bych klidně i tradenul, já nevím, za nějaký hodně dobrý nůž, nebo prostě dejme tomu i revolver a rainbow, klidně. Prostě molten jsou úplně OP, to musím teda říct. A já tady zkusím vlézt takhle do ventky, tak asi neskusím. Dobrý. Což mě trošku tady znepokuje v tady té ventilaci, že se tady může líst z dvou směrů. Takže já se tady napiju, jestli dovolíte. Není tady nikdo. Jinak tady je taková menší skryp, že se hodně spavnou coiny, tak proto vůbec tam chodím. Ale i ten debil, spíš tady to, no, tak jo, vím, kdo má knife, okay? Tak jo, no jasně, že jí honí, no, protože prostě ona je blbá, ona je prostě na ní čumí. A to na ní prostě jednoduše čumí a nic nedělá, prostě začne akorát tak do mě běhnout. A ty přestaň do mě kopat, ty idiot. Já prostě nestáším blokerky, když se prostě rozběhnou proti mě, protože 99% případů, který, no to je ještě víc, 99,9% případů, kdy se s někým srazím, tak on mě přetlačí, což já přímo nesnáším. A teď si nejsem, kdo má ten knife, protože oni všichni vypadají stejně, víte, oni se tady nikdo nemůže pořídit, prostě nějaký cool skin, jako prostě, cool skin, tady to jsou prostě skiny za, já nevím, 6 robuxů, typnu si. Prostě téměř for free, což jako upřímně mě trošku štve, že tady všichni vypadají stejně, takže tady nikdo neudělá normální vlastní skin. Což já doufám, že jsem tak originálně aspoň trochu. Opakuju, že doufám aspoň. A dopíšťali, je to on asi typu, já nevím, já prostě nikdo z nich je to. Jak mě, viděl jste, on byl nahoře na těch schodech a zabil mě. On byl nahoře na těch schodech a zabil mě. Já jsem byl dole. Jop, nahoře byl, tady takhle nahoře byl a zabil mě tam dole. Protože on nemohl zabít týpka v tom druhém podlaží a mě takhle dole ve stejnou chvíli. To prostě nejde, to není možný prostě fyzicky tady v MMku. A i ten debil nechápu vůbec, co dělá. Takže, no jasně, a fuck. No nic, no, každopádně nevím, jaký kreten byl šerif, protože tohleto, jestli byl šerif, tak mě podřízněte, protože já nechci, já prostě nechápu, proč prostě není tady autokick, že se nepohnou třeba 3 minuty. Jedno kolo, že se nepohnou, prostě automaticky kick, ne.
Jako uvědomil si, že by to spoustu lidí kikovalo, a aspoň by nastaly případy, že by byl AFK Murder nebo prostě AFK Sheriff. Ke všemu tohle to je, ani nevím, kde to je, sakra, riť. Normálně to ani nevím, co je za místnost vlastně. No se tam jde kouknout, co? Jinak je to celkem zajímavý efekt, že když prostě mám first personu, tak prostě já vidím jako, že já jsem ten murder, jako že prostě mám ten knife, tak můžu s ním manipulovat. Víííí! Já můžu takhle koukat a ta špička ještě takhle kouká, všechno kouká. Sakra, kde je, mě zajímá. Ne, fakticky mě zajímá, kde je. Vole, kde to byl, sakra? No, on byl někde prostě, on byl někde na hajzlech, ale kde? Pane bože. No dnes každopádně bych teda vám všem chtěl poděkovat za těch 20 odběratelů, můžem si dát nějakou menší challenge, nebo respektive soutěž o splitter. Protože klidně splitter, nebo klidně splitteru se vzdám, protože splash teda rozemelu, prostě to rozdrtím. To prostě neexistuje. A dáme si teda soutěž o splitter. A jediné, co potřebujete, je friendnout si mě tady na Robloxu, někdy něco zapaříme a já nevím, co já vím ještě. Prostě být aktivní, lajkovat videa, blablabla. A psát komentáře do toho. Prostě psát nějaký hezký komentáře a nějaká šance je, protože těch lidí opravdu moc nepíše. Ale jako už to je různě lepší, než když jsem začínal, protože když tam byla ten nulo hezký vedle toho subscribes, tak to mě upřímně moc nelíbilo, ale věděl jsem, že aspoň tohle to se stane. Že aspoň těch 20 dosáhnu. Někdy, jednou. Mně to bylo jedno, jestli někde v nějakém příštím roce nebo za 10 let. Ale prostě, že dosáhnu, jednou to dosáhnu prostě. Jinak prostě konec. Dobrý. Jinak vím, že by asi nebylo to nejmoudřejší, kdybych tady takhle kempil, i když jsem šerif, protože jak říkám, kempící šerif ani to nesnáším, takže to jenže, jak oni tady jsou ty metal detektory, tak jsem naprosto v prdeli, prostě pokud tím projdu, protože Mordy prostě ví, kde jsem a jsem prostě první na seznamu, koho sejmu. Takže asi nějak tak, proto je nejlepší, jak chodí přes záchodky, protože nikdo se tady nedoví, pokud jestli jste Mordy nebo někdo. A proto tady potom také počká na šerifa, protože proto já zásadně chodím přes záchodky. Kdo chodí přes hajzly, potenciálně může být vrah. To je moje hypotéza. Proto já se ani nehnu přes ty hajzly. Ale jeden z těch debilů podle mě bude. Já to balím. Já to prostě balím, já tam nebudu. Já budu chodit ventilacem a budu říkat, že jsem stejně nekempil. Ajaj, pojď mě nahoru! To je blbost, daj, pojď mě. Tyhle. Co to? Vidíte to? Přesně to jsem říkal. Tak jo, a přesně to jsem říkal, prostě projdu metal detektorem a přesně ví to. Přesně ví, kdo je šerif, každopádně se mi celkem povedlo. Nebo ne, že se mi to povedlo, protože on mu hezky spinkal na zemi. On tam hezky dělal. On tam hezky spinkal, no mé, tomu bych dělal. Toho bych hezky jenom ještě dal takovou pusinku mu tam. No, tak. Ne, pane bože, já prostě nechápu Minecraft. Já nechápu, proč si lidem líbí mapa jako Minecraft. Je to nejhorší mapa v celé hře. Pardon, nejhorší je lab 2, ale tohle je druhá nejhorší mapa v celé hře. Jenže víte, co je štěstí, že vždycky jsou tři mapy, takže vždycky je na výběr něco jiného, ale bohužel no. Každopádně já bych si nejradši tady nejdřív koupil, no, mohl bych si, prakticky abych si mohl koupit skate hety. Ale no, kdo ví, napiju se opět, já vím, kde je murder opět, nechci to vědět ani, počkej, a ve mě by zajímalo, jestli v Rareboxu je nějak jménem Galaxy. Rarebox, Galaxy, je tady Galaxy, jenže víte se sranda, že šance, že vám dropne Galaxy, tak jedno ku stovce. A protože Galaxy bych řekl, že už se, ne takhle, Plasmid se počítá jako Rare a nemísto toho měli dát normé Galaxy, jako legendárku. Jenže prostě lidi jsou blbí. Lidi jsou blbí, jinak to by tady, kámo, pustím hezky světlušky, aby tě tady ozařovali.
Tak, výborně, tak, světlušky ti tam pustím, tak. Já to miluju. Já mu tam prostě pustím světlušky, on je hned odhalený, to je vtipný. To je tak vtipný. Tak, jinak, jo, štíř hodím na tebe bombu. Uii, osvětluju, kámo, osvětluju tě, nevadí ti to, no, já vím, že nevadí, já vím. Ajaj, ajaj, oj, oj, oj. To tě najde, to tě najde, protože jsi osvětlený. No pardon, spíš to, protože nevím ani, co to. Proč tady střílí šerif úplně nějak pomatenej? OK, je to na 100% jasný, šerif je magor. Ajaj, no jo, ona mě dohání potvora. Jaj, tyve, víte to, prostě proto nesnáším mančat, prostě musím tady skákat. A to je prostě, to já prostě nemůžu koukat za sobě, jestli po mě jde někdo nebo ne. Já prostě tady musím skákat jako debil, že ho našla? Že ho zabila? Ne? OK, tak ti tady pustím ještě víc světlušek, aby tě našel. OK, budu hodný. OK, tohle nebudu radši psát. Já jsem ho tam lightoval, ježiš. Já jsem ho tam osvětloval v té kejvce. Ježiš, to je tak vtipný. Počkej, Mondaj, do you masera, jo? No, také. Jinak už vím. Už vím, proč ten týpek, ne, proč nikdo netraduje se a všichni traduje jenom s noobama, který mají dobrý knife, protože mladíváci, oni se totiž, to je rada pro vás, netradujte s masterem jako je třeba tady ten týpek, protože ten prostě zná, prostě hodnotu těch, ten prostě zná hodnotu těch knifeů. Protože oni prostě vám to, já to co mi jednou stalo, já jsem říkal elit hezky krásným způsobem za čtyři ankomony a nějaký debil po mně chtěl dokonce asi 4 rérky za to, nějaký prostě pro, ale zkrátka tradujte s noobama, protože ty vám opravdu dají víceméně free knifey. Bude ty prostě si neuvědomují, jak, prostě vemte z domy si ho náhodně jako první zbraň prostě vezmu, dostanu, já nevím, overseer nebo nějakou takovouhle blbost. A teď vlastně si řeknou, jej, tak ten, to bylo lehký, to jsem ho lehce získal. No a v tu chvíli se to hned podělá, protože on prostě se neuvědomuje hodnotu. Já jsem prostě začal tím, že jsem začal unboxovat ty nejlevnější boxíky. No a tím jsem se totiž uvědomoval taky hodnotu toho, že prostě já jenom tak žádnou legendárku nezostanu. A jojky! To je debil, já vím, já se k němu přibližovat nebudu, každopádně. Tak jo, Molten Knife! Okej. Remagadir. Ježišmajra. Remagadir. What do you want for molten knife? Molten knife, tak jo, to by mě celkem zajímalo, protože... No! A kdyby mě to upřímně celkem jedno, protože já mám Ice Dragona, který je mnohem jakože lepší, ale chtěl bych to Molten, protože... Takhle proč tohle vypadá skoro stejně, ta Beacon a ten Molten, akorát že Beacon je hnusnější. Nebo také, Beacon vypadá, takhle na obrázku vypadá Beacon jako magma. A... Ta blbost, ta druhá. To je prostě čistá láva. No je opět banka, já jsem rád, já už můžu odteď chodit detektorama, i když by to nebyl znaný moudřejší, protože lidi by potom věděli, že já prostě jsem neschopný. Že bezbraný. Jerpaně, já jsem tady zkoušel, že... Oj, tak tam nejdu ani za hovno. Jo, red classic for red classic. Co? Red classic? Tak jo. Ale počkej, to nebylo ten Ramadagy, a kdyby mě zajímalo, co je to Red Classic celkově. Ty vole, já počkej, možná vím ten blat je, ale já teď fakt nevím. Bože. Je dopadně, jak říkám, prostě dávám radu. Nejlepší. Co to je?
ok, to mám radu. Nejlepší prostě hideout je prostě tady v té ventilaci. Proč? Když vás bude hodit mor do doma, prostě o 2 kilometry než k vám vůbec doběhne. A knife pro vás prostě nehodí, protože vy to může také oběhnout druhou stranou. Jednoduše, vidíte na víceméně velkou část vlastně bungru, který máte. Takže víte, kam máte utíkat, kde máte utíkat. Ke všemu ještě vám ten detektor vlevo, pokud samozřejmě máte sluchátka, což bych vám doporučoval sluchátka, protože teď jsem slyšel, že tam někdo cinká, že mi by to bylo naprosto k šitu, protože já mám přece jenom tady to křídla. No a znáte to hold křídla, no. Možná mají hitbox, nebo takhle, oni nemají hitbox, podle mě nemají hitbox, protože už mě do něj asi 2x trefil, prostě proletělo to ním a vůbec jak jsem k tomu mínění došel, je to kvůli tomu, že když jsem měl svého Skellyho, hodně to ukáže, když jsem prostě měl Skellyho, od kdo já mám Snowflakes. Líbí, já jsem neměl Snowflakes, já jsem neměl prostě Snowflakes. No. No, když počkej, ono by to možná bylo dobrý k tomu Ice Dragonovi. Jo, dobrý nápad, Ice Dragone, dobrý máme. Proč? Protože hold Ice Dragon Snowflake, no. Lepší než Darkfire k tomu. Takže asi nějak tak, další věc je to, že rozdrtíme Splash. A byl bych rád za, kdybych dostal, ano, okej. Okay. Výborně, no a já jdu rozdrtit Eye Revolver, protože je to naprosto hnusná gana. Rare Shards, ale já potřebuji, já potřebuji trošku i metal, víte. Jinak taky rozdrtím Beacon, já to nepoužívám totiž. Rare shots, ok, a ještě ajaj, co mi to vidíte, prostě, tak to by mě zajímalo, jestli teď ty křídla mají fakt ten hitbox. Ok, I have question, what the fuck was doing sheriff? Ok, asi nějak takhle jednoduše prostě řekněte to, že nesouhlasíte s výběrem šerifu, jelikož takovýhle prostě noob nemůže vyhrát, to prostě je jasné, takovýhle noob prostě, kdo má takovýhle noob, který je naprosto prostě úplně retardovaný, podle mě ten má normálně mentální retardaci druhého stupně, nomé ten stejnek, co se ani nezmůže, aby zmačnul shift a nebo caps lock, protože to je naprosto tady byl, ale ok, beru to. A všimněte se, že opět prohraje, opět pokud no vlastně ne já nebo Mganu, nebo aspoň tady ten Remadagir, vole, tady ten retard prostě, nebo je Mganu. Noob, je tady noob, okej, okay, noob. Okej, okay, dobře, každopádně ty vločky mě trošku štvou, protože tady zamořujou velkou část našeho obydlí. To je moje, no pardon, jak našeho, to je moje obydlí, táhněte z mého obydlí. Ale hezky, je to takový prapor, jako když jdu, tak je to takový hezký. Když vidím, že jako jsem sám takhle, se mnou hezky sunou vločky. Co ty tam stojíš na tom grillu, ty se upečeš, sakra, proč tady nefungují aspoň to. Prostě aspoň trošku nefunguje to, že pokud stojíte na grillu, tak chcípnete aspoň. Joj, tak to ten je mrdr, každopádně já s křídlama už nehrám nikdy víc. Jelikož teď mi právě to. Teď jsem právě viděl, že ty křídla podle mě mají hitbox, moje střel mě do těch křídel. Mě by zajímalo, nebo jaké, celkově prostě, jak mi hitnou i tady tu prostě část, protože takhle, já když jsem měl na mesiho, prostě toho Skellyho, byl tady za mnou, tady vedle mě, trefil mi do něj knifem, já jsem na vlastně oči viděl, trefil mi ho a zabil to automaticky mě. Takže křídla prostě na 100% prostě zvětšou hitbox, nebo já nevím, já jsem to ještě nevyzkoušel, ale podle inteligentních idiotů, kteří fakt nejsou inteligentní, bohužel. Ok, každopádně tady to budeme, co stalo? Kde koho zabili? Opět, vidíte to, prostě stupidní, present the button. Can I get back, please, my friend, present the button. Co to je exulant zmrt, vole? Kde je ten exulant, vole? Myslím, že bychom mohl skemnout o hackera. Že bych sakra nekopil do mě. Hacker za presence. Ok, no radši to dělat nebudu, protože potom by si každý myslel, že jsem skemer, což jako jsem, ale jakože já jsem skemer, já prostě miluji skemování, ale noobu prostě. Já bych si klidně ani nedovolil prostě normálního hráče, který to hraje prostě další dobu. Ale týpka,
pouští nejhorší songy na světě, tak klidně prostě já tady jim a potřebuji se najíst, takže tak no. Takže pak dnešní díl zakončíme, měli bychom zakončit nebo ne tím, že se beru tady ty blbosti, vlastně mě zajímá jedna věc. Když si ty koupím skate hat. Já fakt nevím. Tak ale to je stop pro murder, uvidíte, vytáhne knife a jeho ještě outrunnu. Ta potvora mě nechá, prostě nesnaším nuby, který takhle honí prostě. Ok, to neměl bys mě uchylně, ale jednou už je prostě, který takhle lagujou se a běží za váma. Víte, proč já nemám rád nuba, který je tak zalagovaný, že se tohle projde přes půlku mapy a víc než pro, který umí házet knife a má prostě x-ray a všechno. Je jediného důvodu, proč? Protože noob, který se laguje, teleportne se přes tu mapu, zabije všechny týpky na celé mapě a GG. Pokud teda samozřejmě šerif debil. Prostě to, jako jsem jednou stonome, že jsme s kámošem to hráli. Jednoduše prostě šel po nás zalagovaný týpek, já do něj začal střílet gunou. Laglo se to celý, prostě já jsem vůbec na něj nemohl střílet, on mě prostě pochodoval na místě. Teď se najednou teleportnul za nás, že oba dva jsme byli mrtví a prostě byl nesmrtelný. Prostě... Jako... ale jakože sprem prostě, kdo hází po mně knife a všechno s tím, jako to mě i celkem baví dělat souboj, ale... Tohle je to naprosto hnusný, to nemá rasismus. To jenom je rasismus, nebo pardon, jako, jak bych to přirovnal, nebo... Jako vím, co to je rasismus samozřejmě, ale jdeme o to... Jo, tohle to je rasismus. Vidíte to zlagovaný noob, ale ten ještě není. To je prostě rasista, vidíte to, já prostě jsem žlutej a ona je bílá, celá bílá a proto mě chce zabít. Já zabijím jenom kvůli tomu, že potřebuji XP. Ona zabíjí jenom kvůli tomu, že chce. Pardon, že je rasistka. Rasistka. Já teda půjdu cesty. Ale ty po mě nestřelí, kámo. Jestli do mě střelíš. Are you fucking... Počkat. Are you fucking kidding me? Ty vole, tohle to... Jako nechápu prostě... Proč prostě ten... Prostě do mě střelil. To je inteligence. Log out, delete your account, vole. Jako, já ti to napíšu. Já bych ti klidně dal nějaký blbosti, ale to znáš, já prostě nechci, tak. Já bych ti klidně dal nějaké blbosti, prostě nechci, no. To víš, no, prostě jsem blbec a mluvím česky. Protože, no, jako, ty mě aspoň nerozumíš, ale you don't understand me, bitch. And I know it. Ok, kouknu na ty prachy, 766, jako nazbíral bych si full money podle mě, kdyby mě ten skurvenec prostě nezabil. Ano, a jsem dokonce tak držel, že prostě uprostřed natáčení se začnu jíst. Mě to úplně jedno. Tam mě zabijem. Can someone join another server, my friend, but fuck. Okay, fuck off, go. Okay.